ty, kteří od fotoaparátu očekávají více, přichází nová generace digitální fotografie. Exilim ZR 100. Vyspělá technologie a dokonalý design. Kombinace kvalitního objektivu a velmi výkonného procesoru Exilim Engine HS umožňuje využívat paletu funkcí, které v každé situaci zajistí skvělé snímky. Technologie HDR dosahuje vynikajících výsledků i u motivů se silnými kontrasty mezi světlými a tmavými barvami. Fotoaparát zachytí ve vysokorychlostní sekvenci několik snímků s různým osvětlením. Ty se pak za několik sekund zkombinují do fotografie s optimálním osvětlením. Fotoaparát Exilim ZR 100 je v režimu HDR Art kreativní. Cíleně se mění kontrasty a nasycení. Vaše snímky se stanou malými uměleckými díly. Intenzita efektů režimu HDR Art se dá upravovat do 3 stupňů. S funkcí vysokorychlostního sériového fotografování lze pořídit až 30 fotografií s vysokým rozlišením za sekundu. Tak vždycky zachytíte perfektní momentko. 24 širokouhlý objektiv a 12,5násobný optický zoom optimálně zpracují každou situaci a díky technologii Multiframe SR dosáhne fotoaparát dokonce 25násobného zoomu téměř bez ztráty kvality. Fotoaparát Exilim ZR 100 se skvěle uplatní i v panoramatickém nastavení. Pomalým otáčením se stisknutou spouští vzniknou nádherná panoramata. Bohaté vybavení fotoaparátu doplňují videa Full HD s optickým zoomem a stereofonním zvukem a připojka mini HDMI. Fotoaparát Exilim ZR 100, výkonný přístroj nové generace.